Spousta lidí si myslí, že za úbytek malých ptáků můžou krkavci, straky a různí dravci. Není tomu tak, může za to velký úbytek hmyzu, způsobený špatným průmyslovým zemědělstvím a používáním různých chemií. A proto bych vás chtěl poprosit, abychom se společně zamysleli nad tím, pěstovat si sami, a to hlavně bez chemických postřiků a nejlépe na své zahrádce, aby jsme právě neubližovali tomu hmyzu a vlastně to celé fungovalo.